Tak, už to jdu skutečně balit. Tyto věci máš zadarmo a tyto si skoupil. Je to spolu 475 €, jak jsem už říkal, a jdeme to balit. iPhone bude dole a obal bude hned nad ním. Keď bude obal nad tím telefonem, dám tam nálepky, jednu nálepku a druhá se mi tam nevejde, tak to tam dám. Tak a máš to tam skované, tak abys to potom našel. Toto zložím. Ještě raz to takto preložím. Mám to a dám ti to sem, takto na kraj. Tak AirPody, co skoupí, budou tady a co dostal zadarmo, tu.